Luhačovice jsou půvabné v každé roční době. Vděčí za to nejen krásné přírodě uprostřed Bílých Karpat s množstvím minerálních pramenů, ale také zajímavé architektuře, která zde v průběhu staletí vytvořila jedinečný komplex budov a pavilonů, doplněných atypickou kolonádou v moderním stylu. Ta se stala místem konání různých kulturních akcí i střediskem nákupů tradičních luhačovických suvenýrů. Lázně Luhačovice si nejčastěji spojíme s architekturou Dušana Jurkoviče ze začátku 20. století, také například se secesním domem Bedřicha Smetany od architekta Emila Králíka. Nicméně už předtím ozdobila město řada vil v takzvaném alpském stylu i další převážně klasicistní domy. Všechny jsou teď zrenovované a jejich barevné fasády září uprostřed zeleně lázeňského parku jako pestré korálky. Pojďte se teď s námi podívat do jednoho z nich, do lázeňského léčebného domu Praha. Jehož současná podoba vznikla spojením tří původních objektů. Už samotný vstup do hotelu je příjemný, zvláště na podzim. Prochází se totiž venkovní zahrádkou s pergolami obsypanými modrými hrozny zrajícího vína, což vám spolehlivě připomene, že jste na jižní Moravě, kde vám bude dobře. V přilehlé cukrárně si můžete ještě osladit život a současně obdivovat její pěkný interiér. K hotelu přiléhá také venkovní terasa s lehátky na opalování, využívaná hlavně v létě. Kompletní nabídku služeb vám představí ředitelka Lázeňského domu Praha, paní Anna Kneblová. Lázeňský léčebný dom Praha v Luhačovicích se nachází v pražské čtvrti. Byl postaven někdy v letech 1905 až 1910, takže má už dlouholetou historii. Původní dům je vlastně hrázděná stavba a skládal se ze tří objektů. A my jsme tento objekt převzali do nájmu v roce 1998, kdy jej opustili odboráři. Zdravotnické oddělení jsme vlastně budovali hned v tom prvním roce našeho provozu, v roce 1998. A od té doby provozujeme tento dům jako lázeňský léčebný dům pro všechny zdravotní pojišťovny. No a vedle toho jsme od roku 2004-2005 začali budovat vlastní vrty. Máme dva, jeden se jmenuje Marie a druhý Viola. Vrt Viola je uznaný jako přírodní léčivý zdroj a využíváme ho ke koupelím, pitným léčbám a k inhalacím pro naše pacienty. V Luhačovicích se již tradičně léčí především nemoci dýchacích cest, alergické rýmy a namáhané hlasivky. Také ale onemocnění žlučových cest, diabetes, poruchy metabolismu, bolestivé syndromy šlach, úponů i páteře, mimokloubní revmatismus a další. V době vzniku lázní se využívala především minerální voda Vincentka a další prameny jako například Otovka, Alojska, pramen doktora Šťastného a pramen svatého Josefa. Ale i dnes jsme svědky objevu nových pramenů. Například v letošním roce se v Lázeňském parku slavnostně otevíral nový jubilejní pramen pro veřejnost. Dosud byl totiž využíván jen ke koupelím a inhalacím. Lázeňský léčebný dům Praha pak pokračuje v realizaci přívodu vlastního nového pramene Viola přímo až do recepce budovy. Rozšiřuje se také nabídka léčebných procedur a dalších služeb. Dost se ujímá program na bolavá záda, který máme takový specifický, protože máme takovou zvláštní elektroakupunkturu přístrojem Haihuya. A ta elektroakupunktura vlastně dokáže nabudit ten organismus. Je to velice účinná procedura, děláme s ní už od roku 2007, kdy jsme se s panem doktorem Fesenkem poznali. V hotelu Praha například nabízejí vedle zmíněné elektroakupunktury přístrojem Haihua ještě nové metody diagnostiky zdravotního stavu, pobyty pro snižování nadváhy, speciální program na bolavá záda a také oblíbené týdenní seniorské pobyty.
Večery pak zpestří oblíbená hudba a tanec. Díky široké nabídce služeb pod jednou střechou je Lázeňský léčebný dům Praha vyhledávaný především pro svou komplexnost s rodinnou péčí. Zvyšuje se poptávka po dárkových pobytových poukazech, které potěšily už řadu seniorů. Zdraví je dar, kterého si važme, říká ředitelka hotelu Anna Kneblová. Naši návštěvu v Lázeňském léčebném domě Praha snad nejlépe tedy zakončíme její osobní pozvánkou do Luhačovic. Přijeďte na Prahu upevnit zdraví, rozjasnit tvář, najít své přátele a lásku v nás.